slavnosti zahájení 120. výročí výboru dobrovolné sítě Košice. Děkuji za hlášení, pane velitele. Pohov. Především oceňuji ty z nich, kteří věnují dobrovolně zdarma ze svého volného času stovky hodin. Nejen na údržbu a ošetření potřebné hasičské techniky, údržbu budov a hasičské zbrojnice, na preventivní činnost. O půlnoci z 18. na 19. června roku 1880 vypukl zhoubný požár v čísle popisném 61. 20. března roku 1882 zachvátil devastující požár stavení čísla popisného 44, 45 a 82. Vrátí se tu na sekáčce Anička Trejčí, nastupí osobou přenos požárovacího přístroje. Díkej! Hezky to přelez, přelez to, krásný. A pokračuj! Tak, spoj si hadice, tak. Kouk, jak to máš? Klidu si to zapoj. Krásný, tak. Zapoj proudnici. Dnešní se tu na rozdělovači Max Ranosta.